Ahoj, vítáme vás u dnešního videa. A dnešní video bude tak trošku halloweenské, protože nedávno byl Halloween. Takže chci, abyste si to užili a já už asi půjdu. Au. Jo, a dneska tady bude hlavní postava malé koťátko Nikolka. Tak já jdu, ahoj. Mamka mě pořád nešla uložit, fakt. To je divné, já budu celou noc vzhůru. Tavi, jdu si. Nikolko, kde pak je mami? Pojď se už uložit, já nechci. Au. Pojď spát. A pojď spinkat. Ráno to bude lepší. Tak já už jdu, ahoj. Hlavně se už je plíč. A teďka se budu dívat na horory tajně. Tak třeba nejdřív na panenku Čeky. Já se bojím. To je tak strašitelný. Nikola. Už asi půjdu spát. Trošně se bojím. Ona se fakt dívala nahoru, ale to nesmí. Mám nápad. Já se převlíknu za panenku Chucky. A potom jí půjdu vysražit, aby už to příště nedělala. Potřebuji na záchod. Na něco jsem šlápla. Co to je? Až přijdu ze záchodu, tak se na to podívám. To je červená dálka. Takže tu stačí panenka Čeky. Já se bojím. Jsi tu panenka Čeky a já teďka nevím, co dělat. Tak se tu schovat pod peřinu. Jej. Ahoj. Já se bojím. To je panenka Čeky. Ty jsi hodně zlobivá holka. Já si na tebe zavolám ségru Nikolu. Nikolo. Nikolo. Zkus to zařídit, jo? Jo, jasně. Uvidíme se, ségra Nikola. Ty jsi hodně zlobila. Holka, že jsi mi schovávala. Musím na tebe zavolat panenku Čeky. Chceš něco říct? Co? Mě chtějí zabít. Jsme tvoje sestry. Fakt? Jo, jsme tvoje sestry, jenom jsme to dělali, protože už se nemáš dívat na filmy, na horory a tak. Je to moc nebezpečný a strašně by se zbála. Vidíš, jak se teďka bála? Jo. No tak my jsme ti jenom chtěli ukázat, že se nemáš dívat na horory. Mamka ti to zakázala a taky nemáš přenocovat. Ponocovat. A takže už jdi spát, tak když už jsme se poznali. Máš pravdu, už to neudělám nikdy, slibuje sestry. Tak to je hlavní. No, to je hlavní. No, já už jdu taky spát. Jo, je půlnoc. No, čo? Uložím tě, ať je hezky spinkat, žádná panenka Čeky tu není. Ahoj děti a nedívejte se na horory.